Ahoj, vítám vás u tohoto videa. Dneska se konečně podíváme na to, jak si dám dokupy ve stavbu do Dacia Docker. Vy, co sledujete, víte, že mám dačku, že mám dokříka a mám taky spaci ve stavbu, co vidělo spoustu lidí, ale tentokrát, nebo pro tento rok, nebo pro toto kucení jsem si vymyslel, že si udělám, mám tam dané spátky sedadla, tady ta vestavba nebude spací, bude taková, jak to říct, prostě chci někam přijet, chci být schopný si něco uvařit, umyt si třeba ruce, mít tam lednici, jo, ale nebude primár spát v tom autě, bude primár spát, dejme tomu třeba vedle auta, ve stanu, nevím, ale prostě vybudovat zde vzadu tu vestavbu. Moje představa je mít zde šuplík, kde bude vevor lednice, mohli jste na mém kanále vidět, dám vám to tady do karty. Tady bude další šuplík, tam budou všechny tady ty bebechy, které jsou prostě důležité pro provoz auta, jako je zvedák, nějaké klíny, hasičák, ten bude jinde a tak dále. A tady bude další šuplík, kde by měl být 10-litrový barel na vodu s kohoutem, vařič by tam měl být a tak nějak, to se v průběhu toho kucení uvidí. A zde, pokud to půjde, tak bude ta lednice a nad lednici ještě takový menší šuplíček. A pokud to nevyjde, tak tam prostě nebude. Protože vlastně při tom návrhu, kde já jsem si nechával nařezat desky, nechtěl jsem to řezat sám, takže jsem normálně si to zadal do výroby, vlastně tady na paletce už je sakum pikum. Do poslední destičky mám komplet všechno nařezáno. Mám tady i 4 páry 70 pojezdů, 35, 40 kilových, mají takové to, že je šoupnete, že tam je i ten pomalý dojezd, jsou určeny, jsou zpevněné, takže můžou být pod čuplíkem, já jsem to nechtěl mít na bocích, chtěl jsem vlastně, ať to je dole pod čuplíkem, ať si neubírám jakoby šířku toho šuplíku, ale výška mi nevadila. A to je prostě všechno na paletě a teď se to musí nějak zkompletovat, je to teda, já to tady za chviličku rozeberu, dal jsem si tady papír, je to překližka 15 mm, jsou tam dvě desky hladké a jedna deska taková ta protiskluzová, takže protiskluz přijde úplně nahoru, protiskluz přijde na dna všech zásuvek, myslím, to je všechno, a zbytek je z té hladké, je to taková ta klasická hnědá barva. Uvidíme, jak to celé dopadne. Sám jsem zvědavý, takže to určitě nebude na jeden den. Budu to spojovat buď kolíkama, šroubama, mám nakoupené různé montážní jakoby věci, různý materiál. Nějak to prostě dopadne, vždycky to nějak dopadne. Jdeme na to! Je super, že vlastně vy, když to zadáte do té výroby, vy si tam přesně dáte ty popisky a vlastně pak to máte takhle. Mám to Demos, se to jmenuje ta firma, měli vlastně všechno to, co jsem potřeboval a pak to na té nálepce přesně máte napsáno, takže šuplík, předek a ještě teda ta topol, je to topolová překližka, jsou i, já jsem chtěl z břízy, teď nechci kecat, ale ten topol, byť je měkší, ale je, co se týká váhy, je výhodnější váhově, protože si myslím, že na tu vestavbu to bude v pohodě, nebude to nějak jako náročné, třeba, že by se to bylo v rámci, když byste to firemně potřebovali, že byste měli šuplíky každý den, byste s ním manipulovali, tak asi bych volil něco pevnějšího, nebo tvrdší dřevo spíš, dobře, lépe řečeno. Ale tady to má téměř skoro poloviční váhu než ta bříza. Doufám, že nekecám, ale myslím, že to byla bříza. Takže prostě topol. A taky se mi líbí, že tím, jak je to hladké, já jsem schopný si to pak folií prostě polepit a ty prostě dvířka přední ještě tam tu barvu změnit. Ale je to krásně, nádherně, rovně nařezáno. Ještě to freskou asi sjedu ty hrany. Uvidím, jestli to bude ostré, to se ještě doladí, ale jsou to prostě jenom krycí předky, takže v podstatě tady to je tak důležité, asi důležité, no ať se to úplně nepoškodí, protože to vlastně půjde vidět
zbytek ty šuplíky, tam na tom úplně zase tak nezáleží. To vlastně vidět ani nepůjde, protože to bude schované uvnitř toho boxu, že jo. Ale odložím si to někam, ať se mi to nepoškodí a třeba tady na favorita. Kdyby někdo chtěl favorita, je stále na prodej. Jdeme dál. Tady mám vlastně variantu, kdy místo jedné té, co jsem vám ukazoval, bude dole předek pro tu lednici, která je nízká, a nad tím bude ještě předek pro ten vysuvný šuplík. Takže buď to použiju tady tu variantu, anebo ne. Tak, výborně, hele, byť se to možná nezdá, tak jsem nasraný, protože opět se opakuje to, že prostě 9 lidí z 10 jsou kokoti, dementi, debili. Pojďme si ukázat, proč jsem naštvaný a tady zmíněná firma Demos, děkuju, nebo respektive firma za to nemůže, ale mají tam asi nějakého zaměstnance, dementa, takže díky moc. Protože, co je špatně? Tady to je horní deska. Horní, jo, protiskluzový topol. Protiskluzový topol není hladký. Ani z jedné, ani z druhé strany. Pojďme se podívat dále. Folie, takže to nemělo být protiskluzové. No je protiskluzové. Takže je vlastně tady kryt. Tady ten kryt je taky protiskluzový. Tady to je hladké a to je nějaký zbytek. To nic, to jsou zbytky. Zbytky. Tady. Spodek šuplíku. Ten měl být protiskluzový a není protiskluzový. Takže pojďme dále. Někdo tam prohodil ty desky. Protiskluzový samozřejmě, šuplík bok, neměl být protiskluzový, šuplík bok měl být foliovaný, hladký. To by tam byla na té nálepce. Takže ten kokot vyměnil jednu desku za druhou a udělal to takhle, do píčí. Folie, topol, jasně to je hladké, to cítím. Hladké, výborně. Mně z toho jebne, hej. To je ty vole. Všechny ty boky tady jsou protiskluzové. Když tam mám prst, tak to prostě cítím. A neměly být protiskluzové. No jo, tak já jdu na počítač, jdu to celé překontrolovat, jestli jsem něco nezdupal já. No a jdu jim tam volat, takže si to ten kokot bude muset zaplatit tu desku a nařezat to znovu. Protože takhle to nebude fungovat. Tak. Nahlašeno, uvidíme, ještě mi budou volat, jak to dopadne, ale momentálně využiju aspoň to, tu jednu desku ze tři, kterou nařezali dobře, což je dobře, protože mám aspoň tady tu základnu, kde si vlastně potřebuju skopírovat tenhle ten tvar, vlastně nakreslit a vyříznout to, ať ta deska jde přesně podle tvaru, ať mi tady licuje, ale to mám vypočítané, teď se ještě podívám, jestli náhodou. To jsou desky, které se jmenují přepážka. Jo, přepážka. Jo, ty jsou dobře nařezané. Takže přepážky budu moct taky použít. Zadní stranu. Čekaj. Zadní strana je dobře nařezaná, tu budu moct taky použít. A folie šuplík bok. Takže bok šuplíku je naprd nařezaný. Ten je taky, všechny boky šuplíku jsou špatně nařezané. Ale jako teoreticky by použít šli, zrovna tam bych to přežil, ale prostě když si něco objednáte a zaplatíte za to tisíce, tak prostě to chcete mít, jak jste si to objednali, že? Takže šuplíky nic, předek nám je tím pádem jedno, takže přepážky tam dokážu postavit a dokážu udělat zadek, takže tu základní konstrukci já jsem schopný smontovat. No aspoň něco, jsem zvědavý, jak se k tomu teda
postaví, až mi zavolají, pak vám poreferuju. Velikostně to vlastně bude vypadat takhle, tady je ten základ, tady přijde ještě jedna a druhá ta přepážka. A myslím si, že to bude fajn, vzniknou ještě nějaké kapsy po bocích a jde něco schovat s tím, že vlastně tam za tím sedadlem, když ho sklopím, vznikne ještě takový jakoby odkladací prostor, takový trouhelník. Jo, co tam ještě zbývá, je tam bum. Takže tam půjde ještě taky případně něco uložit. Takže pojďme se podívat, co oni zdupali. Tady to všechno mělo být hladké, jedna vedle druhé je udělaná z protiskluzové desky. Kteroukoliv vezmu, teď jsem jim to posílal, všechny jsou udělané z protiskluzu. To byla jedna deska a tu oni prohodili s tady tou deskou, což jsou spodky šuplíků, pak horní deska krycí, která má být protiskluzová. A tady je to všechno hladoučky jak dětská prdílka. Takže to mám nahlašené. No a průser je v tom, že musím za moje peníze vzít auto, odvezt jim to tam, takže mě to bude stát zas x prostě korun, aby oni to prostě vzali dvě jiné desky a nařezali to správně. A přitom stačilo jedno kouknutí z té druhé strany, než to ten, kdo to dělal, prostě dojebal. No, takže opět se potvrdilo, že si kontrolujte všechno, protože to bylo samozřejmě zabalené, že jako odběru. Ještě mě to stalo 300, to zabalení, mělo to být v pátek připravené. Přijel jsem tam včera a ještě jsem musel čekat 20 minut, než to zabalili. Přitom to mělo být v pátek zabalené. No a 300 v prdeli. A ještě to je celé naopak. A ještě tam musím jít znovu. A jako kdo mi to proplatí. Tak, dneska končím. Myslím, že jsem vám o těch deskách povykládal. Nebo vlastně ani nevím, jak. No to je jedno. Ve zkratce bude se dělat pouze ta protiskluzová deska, co byla špatně nařezaná, protože ta hladka není dostupná. To znamená, že změna bude v tom, že vnitřky šuplíku nejenže budou protiskluzové na dnu, ale budou mít i ty boky protiskluzové, což v konečné fázi asi nějak přežiju, protože prostě nebyla dostupná ta deska. Nějak jsme se tam teda jakoby domluvili, ten protiskluz, který mají nahoru, mi nařežou nový, protože tam byly poslední dva kusy té desky dostupné. A jako je to takové, no nevím, no pes se nažral, koza zůstala celá, něco takového. Takže já jsem s tím byl celkem takový zhnusen a proto jsem si pokračoval tady jakoby sám. Mám tam spodek a mám to kompletně celé nakolikované. Což znamená, že vlastně vy to tady můžete vidět, no, jsou tam udělané dírky, vlastně ty desky mají kolíčky udělané osmičkové, no a v podstatě, nevím, jestli to dám, nicméně teď už to stačí pouze pomazat lepidlem, zasunout to tam a základní konstrukce je hotová s tím, že se to samozřejmě ještě jo, vezme vrutama. Pardon, ať se to zpevní. Tady jsem ještě vymyslel takovou vychytávku. Trošku jsem to spletil, ale pak vlastně v konečné fázi to nebylo ku věci. Já tady udělám ještě takové jakoby pružné jednu gumu, druhou gumu. Uvidím, jak to půjde, jestli to půjde odsud. Asi jo, nějak bych to tady zakolikoval. Prostě to tady nemělo být, je to tady, je... co už se dá dělat, ale buď tady udělám teda síťku a vlastně jak odklopím zadní sedadla, tak tady tím pádem si za to dám nějaké věci, ať se nehybou, jo, chytne se to, buď dám takový plochý gumicuk, který mám, jo, něco takového, to by asi úplně nebylo od věci. Ačka, já můžu si to jen tak jako na ukázku, takhle to určitě nezůstane, ale stejně to je dlouhé, ale něco v tom smyslu, jo, kdyby to bylo jako víc na míru, tak by to vůbec jako nemuselo být špatné, ale hlavně tak, ať se mi to tam posléze nevylomí. No takže ten základ já mám v podstatě hotov, už tam mám lednici, zkoušel jsem, myslím, že všechno vychází a všechno to vychází parádně, takže budu pokračovat zase příště.